Servus, zdraví vás Václav. A Bevi, dneska to bude opravdu nenáročné. Vezmeme vás k prameni řeky Pisling. Dorazili jsme k prameni řeky Pisling. Jedná se o největší vápencový pramen Horního Rakouska. Naše dnešní cesta končí u továrny na kosy, která patří k posledním továrnám tohoto typu, které jsou vůbec ještě v provozu. Dokonce tady vyrobili i největší kosu na světě, která měří 5,5 metru, je přímo za námi. A váží 71 kilo. Pokud se vám líbil náš vlog, tak nám dejte like, sdílejte s vašimi přáteli, podívejte se na stránky na YouTube, sledujte nás na Facebooku a hlavně podívejte se na stránky dovolenachalpan.com. Tak zase příště. Ahoj. Ahoj.